Kylie Minogue prohlásila, že má opravdu ráda sex na jednu noc, že je to totiž lepší, než třeba zajít si k psychiatrovi. Tato australská kráska se také rozhodla, že stejně jako Madonna naplní koncertní halu v České republice. No a Andrea Ježková jí byla několik hodin v patách. Australská zpěvačka Kylie Minogue přiletěla do Prahy soukromým letadlem v doprovodu rodičů a mladšího bratra. Hotel opustila až v podvečer, kdy vyrazila na procházku večerní Prahou a povečeřela v restauraci v centru města. Chcete vědět, co si dala k večeři a jak celá večeře probíhala? Šampaňský teda neměli, ale Hermináš není špatný víno, takže to tak nějak se srovnalo. No. Kvalitní drahý víno asi. Určitě, určitě. Hrozně milá společnost, jedli, pili, hodovali velice skromně, ale dá se říct zdravě. Bez dezertů, bez kávy, bylo vidět, že jsou unavený po dlouhé cestě. Co si dala Kylie? Rozdejte. Kylie si dala trhaný listy barevný salátu s nakládanýma liškama a potom si dala risotto s rajčatama a s křestem zeleným. Žádný jiný výjimky neměla nebo si nic nepřála extrémně, takže jsme to dělali tak, jak děláme vždycky a byli jsme pochváleni. Zkoušela mluvit česky třeba? Jo. Učili se, no, chtěla zvládnout dobrou chuť, to jí moc nešlo. Dobrý den bylo jednodušší, to jako neznělo to úplně česky, ale snažila se, no. Mě ještě zajímá, v kolik přišli a v kolik odešli, jak se dlouho zdrželi. No, byly to tak 2 hodinky, předpokládám, kolem 8 nebo před 8 a kolem 9:30 odešli, no. A v kolika lidech? 9 lidí. 9 lidí. Ochranka, já nevím, kdo to ještě byl, velký Černoch to byl, docela respekt budil, takže asi pořád. No. V závěru se nám podepsala do naší knihy památeční Last Thanks Kylie. Má nádherný rukopis, rozverný přes celou stránku, bylo to příjemné. A co jsi věděl, než přijela vlastně, kolik jsi měl informací? Co jsem věděl? Já jsem věděl prakticky jenom to, že má přijet a teoreticky zhruba den. Už jenom to, že měla soukromý letadlo, tak prostě si může přiletět z Frankfurtu prakticky kdykoliv. Jo. Takže kolik hodin jsi čekal, než jsi tam ulovil? První fotky byly ve 3/4 na 6, na 7 až večer. S tím, že vlastně jsme měli matný informace, že by se mohla jít projít na Karlovej most. Nakonec náhodou jsme ji chytili, až kdy vlastně přejížděla do restaurace na večer. Den na to se měl konat koncert. Kylie, která byla nastydlá, přes den odpočívala na hotelu a fotografové a vytrvalí fanoušci čekali venku. Až Kylie konečně z hotelu vyšla, aby se přesunula na zkoušku do haly, kde se měl konat koncert. My first time in the country. Did you see anything of the town at all? Sightseeing? A very little bit, not too much. Did you taste any Czech beer or what did you say? What did you have? Not yet. I think I'll get the show out of the way first, and then we'll. Super music! What about Live music, super! Faninka, která čekala před hotelem, odcházela spokojená domů s dobrým úlovkem. Já ji volala, přijela a dala jsem si fotku dělat na mobil. Super. Ukažte tu fotku takhle na kameru hezky, jak jste ulovila. Jo? Super. No a jak tady stojíte dlouho? Jak jste se teda dočkala? Od 11. do teďka to 2:30. Takže 4 hodiny a dočkala jste se. Dočkala jsem se. Děkuji moc, nashledanou. Já jsem sama teda viděla, když jsme ji točili, tak že je vstřícná, že v podstatě přijde. Velice. Je strašně milá, až mě to překvapilo. Teda na rozdíl třeba od té Paris, protože teďka, co jsme vlastně jí fotili odpoledne, tak klidně přijde za těma lidma, podepíše se, nemá problém. A já si myslím, že hlavně, že to je i v tom, že má tu ochranku s sebou, že měla toho jednoho bodyguarda, který tý Paris chyběl. Jo, porovnávám a myslím si, že v tomhletom Paris prohloupila a vlastně Kylie se nebála nic, milá, usmívala se, pózovala, paráda. Zatímco Kylie zkoušela, její fanoušci se chystali na koncert. A jelikož Kylie Minogue je klasika 80. 90. let a prostě ty vzpomínky, to je prostě nádherný. Posloucháme už asi 20 let a je fantastická. No, vzhledem k tomu, že je v našem věku, takže to jenom. A fakt jako ten písničky, ten její styl, to vlastně jak teď se vrátila po nemoci, vlastně všecko. Ona je takovej
pro mě takový zvláštní motýlek, ona tak jako se třpití a přelétá a jde z ní taková hrozně hezká energie. Na mě působí velmi sice křehce, ale silně, protože dokázala překonat nejenom tu nemoc, ale dokázala i vlastně několikrát se vrátit. Ona už se všichni mysleli, že skončí s kariérou, že už nikoho nezajímá a přesto dokázala zase naplnit stadiony, takže je obdivuhodná.